si ty čísla. Zná tajemství. Chci holku. Když to půjde živou, když ne mrtvo. A teď potřebuje ochránce. V pořádku. Pojďme. Ta holka nesmí opustit tohle město. A co teda víš? Dlouho jenom ne číslo. Víš, jaký jsou Rusové? Nikdy jsem odpad nesvážel. Jen likvidoval. Safe. V sobotu večer na Nova Cinema.